Propuštění z venezuelského vězení Čech Jan Darmo je na svobodě. Tvrdí pro ní zpráva. Vláda získala důvěru a ve sněmovně prosadila výzvu prezidentovi. Petr Pavel ji odmítl. Hlavní aktéři polské kauzy zůstávají ve vazbě. Soud odmítl propustit Pavla Hudinského. Páteční události právě začínají. Děkuji, že sledujete Českou televizi. Dobrý večer. Český občan vězněný ve Venezuele držel v autoritářské země zamčený skoro 500 dní. Dnes pro něj z Česka odletěl vládní speciál. Společně s dalšími propuštěnými Evropany by měl dorazit do Prahy v nejbližších dnech. Česko podle premiéra Babiše chce taky obnovit diplomatické vztahy s latinskoamerickou zemí. Cestu ke změnám otevřel letošní americký útok. Musíme cenit práci našich diplomatů a všech rezortů.